Čus lidi, vítám vás u tady toho speciálního videa. Dneska si otestujeme tady tu zelenou barvu. Poběžíme s mámou šaka dráhu. Tak mami, pojď. Tady je start hezky. Tak jo, tak jdeme. Mami, pojď. Tak jo. Tady jsou všechny ty prostě šipky a tady půjdeme. Tady musíme to přeskákat. Aj, přidej. Já budu se snažit mě jako skákat a to, abyste to líp viděli. Méně se budu hýbat. Tak. Tady je tahle velká kláda. Jo. Tak, teď jsou tady takovýhle vyšší trochu. A teď jsou tady nízký. Tak jdem. Tak jo. Tak jdeme. Tak. Jo, tady bude tahle díra, takže to musíme se běhnout. Tak jo, máme, připrav se na díru. Jo. Tak. Jsou tady takový vyšší. Máme, když seš. Tak jo. Tak. Jdem. Takže. Jdem. Jsou tady tyhle klády. Tak. Teď tady přejdu. Tam jsou malý klády. Tady. Ty překročím raz, dva. No, tak tady je další vyšší překážka trochu. Tak dál. Další tady ta kláda. Už se blížíme ke konci. Tak. Mami, řekni něco do toho videa. Málo komentuje. Řekni. No, to. Ahoj lidi, je hrozný vedro, ale v lese je to fajn, i když i tak je vedro. No, tak jo. Takhle něco řekla moje mamka. To vám snad bude stačit. No, takže tady je rozcestí, tak tady vidíte šipky. No, tak tady, my jdeme tady na tu zelenou nejkratší. Asi 320 metrů, nebo kolik je tato. No, tak žebřík tady projdeme. Tak. Takže tady je hodně klad, tak tady to, jo, dobrý. Tak, jdeme, už jsme skoro u konce. Jo, už tady to skončí, tohle video. Ale musíme ještě dojít do cíle. Tam, takže jdeme. Tam je cíl někde vzadu. Můžu vám to přiblížit. Tam někde vzadu je cíl. No, tak. Takže jdeme. Video má skoro 5 minut. No, tak až tam dojdeme, tak to bude mít určitě.
tak přidáme vám trochu. Ať to nebude tak dlouhý zas video. Tady svítí hodně sluníčko. No, tak. A jsme v cíli. Jo, jsme v cíli. Vidíte cíl. No, tak to pro dnešek stačí. Tak čus lidi.